Pane Fučíku, vy chováte psouny. To je poněkud neobvyklé. Jak vás to vůbec napadlo? Psoun je ze zvířat, který se tu dají chovat v bytě, asi nejvíc společenský zvíře a je to poměrně příjemný společník, tak proto chováme psouny. Co to všechno obnáší? No, psouni se tady dají chovat dvouma způsoby. Buď jako domácí zvíře, tak jak je tu máme my, že žijou v obejváku, pak musí mít poměrně velkou a hlavně hodně bytelnou klec, protože oni jsou veverkovití a jako každá veverka jsou vynalézaví v tom, jak se dostat kam nemají a dokážou takový ty běžný klece dost snadno rozebrat. A nebo se dají chovat venku na zahradě, pak to obnáší mít velký dvorek, kde budou žít, ale pak jsou zase méně společenský. A na ní je venku zima? Oni pochází původem ze stejného zeměpisného pásma, jako je tady, takže oni tu zimu snáší celkem normálně, vykopou si hluboký nory a přežívají v zemi v norách přes zimu. Oni v zimu většinu zimy prospí, ne že by měli zimní spánek, tak jako mají medvědi, ale normálně běžně spí, probouzejí se během zimy, ale prakticky nevylejzají. A mohou se v našich podmínkách i rozmnožovat? Rozmnožovat se můžou, ale u nich k rozmnožování dochází právě během té doby zimního spánku. A když je chováte tak jako my, jako společníka domácího v obejváku, tak nemají zimní spánek a rozmnožují se jenom venku. Jsou náchylní k nějakým chorobám? K chorobám náchylní prakticky vůbec nejsou. Je to stejný jako ostatní hlodavci, to znamená morče, králík. Nejhorší choroba pro ně je obezita. Oni jako veverky nemají cit v žaludku a tím pádem, dokud vidí jídlo, tak ho jí. A je těžký jim dávkovat jídlo, takže když máte domácího mazlíčka, nedat mu pamlsek. Takže to se musí poměrně přísně hlídat, aby měli správnou váhu a netrpěli obezitou. Co jim vlastně máme dávat k jídlu? Dává se jim to, co běžným hlodavcům, to, co králíkům nebo morčatům. Kupujeme jim takový míchaný stravy, tam je důležité vybírat ty, na kterých je napsáno, že jsou pro štíhlou linii a dává se jim to hodně málo. Oni dva, když tady jsou, tak na den dostanou třeba půl žíce toho sypaného zrní a zbytek jedí zelenou stravu. Musí mít hodně sena, a když dostanou mrkev nebo salát, nebo teď je léto, tak si chodí ven na trávu. Pouštíte je i volně takhle po bytě? Po bytě oni jsou velmi společenský, takže v té kleci, když je někdo doma, tak se jim moc nechce bejt. Oni spíš chodí po bytě a lítají tady, žijou v celém bytě, žijou v celé domácnosti. A neokusují vám třeba nábytek? Okusují. Jsou to hlodavci, takže oni rozlišují věci podle toho, jak chutnají. Nebo spíš jak se chovají, když do nich kousnou, do všeho kousnou. Není to bytový doplněk, je to společník, takže se na něj musí brát ohled jako na každého, kdo v té domácnosti žije. Ještě mi prozraďte, kde mohu tohohle psouna sehnat. Psouni se tady dají koupit od chovatelů, který je mají na chov a který prodávají. Prodávají se, nebo oni se vždycky rodí v dubnu, takže teď začnou se objevovat inzeráty a někdy v létě se prodávají. Aby se dali koupit v obchodech, tak to je spíš výjimečný a není to ten správný směr, kam pro ně chodit. Takže hledat inzeráty na internetu, v novinách a takovým způsobem se tu dají koupit.